Takže lidi, moje jméno je Rinda, no a v dnešním videu si ukážeme top 5 největších editačních chyb ve filmech. Zkusíme dát na tohle video 1111 lajků. Myslím, že bychom se o to mohli pokusit. Právě proto jděte hned teď naprosto znásilně to tlačítko like. No nic, já už nadále nebudu zdržovat a my se do toho můžeme pustit. Páté místo, Harry Potter. Ve filmech o Harry Potterovi se stalo při natáčení opravdu hodně bláznivých věcí a chyb. No a právě některé tyto chyby se projevily i ve filmu. Editace takovýchto filmů musí být opravdu velmi složitá a náročná. No a zkrátka je skoro nemožné, aby neměl takovýto film v sobě žádnou chybu. Jedna takováto chyba se objevila, když Harry stál proti Malfoyovi na takovém kouzelnickém můstku, kde se konaly vše různé duely. Přesně v této části filmu Harry Potter a tajemná komnata, pokud se kouknete do pozadí, můžete tam vidět, jak kameraman v záběru klečí. Čtvrté místo, Piráti z Karibiku. Můžeme vědět, že Disney svět je opravdu odlišný od toho našeho normálního. Ale opravdu jsem ještě nevěděl, že v době, kdy byli piráti, už byly trička s krátkým rukávem, brýle proti slunci a slamáky. A ano, divíte se správně, v této době nic podobného neexistovalo. Tento člověk se totiž v jedné části filmu objevil na černé perle v pozadí. Může nám být jasné, že to mohl být někdo například ze štábu, anebo se tam mohl zatoulat nějaký návštěvník. Tak či tak je jasné, že ve filmu o pirátech rozhodně neměl co dělat. Třetí místo, Jurský park. Jurský park je, pro ty, co nevědějí, film o dinosaurech z roku 1993. Ano, je to už poměrně starý film. Každopádně kvalita animace dinosaurů je na tu dobu opravdu více než úžasná. Jak už jsem tuším řekl u Harryho Pottera, je opravdu těžké, aby takovéto filmy byly bez chyby. I přesto, že už v této době to byly skvělé efekty, v určitých částech filmu si můžete povšimnout, že ještě mají určité nedostatky. Můžete si všimnout, že když Raptor otevírá dveře do jakési kuchyně, tak Raptor jakoby otevírá kliku svýma rukama. Poté si však můžete všimnout, že ruce má o dost menší a tím pádem to mohl otevírat jedině nohou. A je dost divné, že by byl dinosaurus takto chytrý, že by dokázal otevřít dveře a že by nespadl, když by to opravdu otevíral nohou. Druhé místo, Gladiátor. Ve filmu Gladiátor je hodně chyb a z historického hlediska je špatný. Je tu totiž opravdu hodně detailů, které pokud si budete dávat pozor, uvidíte. Jsou tu například takové hloupé věci, jako že jsou ve filmu vidět světelné spínače, což v té době opravdu ještě neexistovalo. Dokonce, pokud se podíváte při jednom souboji ve filmu do pozadí, můžete tam vidět kanistr s benzínem, což je opravdu v historických filmech nevídané. První místo, Čelisti. Čelisti jsou nejspíše jedním z nejpopulárnějších filmů v historii, které kdy byly natočeny. Ale i v tomto filmu se objevují jisté chyby, jelikož v každém filmu se prostě aspoň jedna chyba najde. Tento film je už z roku 1975, takže ještě nebyly drony a další podobné vychytávky pro natáčení filmu na lodi. Právě proto hned několikrát za film můžete vidět, jak jsou na člunech a lodích kameramani. Takže to bylo pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud jste na kanále nový, dejte odběr. Pokud mi chcete pomoct, určitě o videu řekněte svým kamarádům nebo video sdílejte. To bylo vše, já se s vámi loučím a zatím čus.